A kucí a holky, když chcete vidět, jak jsem to natočil, jo, tak já vám to ukážu. A když si budete natáčet svoje filmy, tak si pamatujte. Pamatujte si, že po, jako, to tajemství toho filmu, jo, je zajímavý pohyb, jo. Něco si vymyslete zajímavého. Nazdár. Tak takhle já jsem jezdil dokola, jo. A točil jsem to. Takže cokoliv budete točit, jo, natáčet na video, budete mě posílat jednu, Johanko, to taky, jo. Tak to může být úplně jednoduchá věc, třeba strom nebo hrníček na stole, jo. Když to berete zajímavým způsobem, jo. Když to natočíte cokoliv zajímavým způsobem, jo. Že pohybujete jakoby tou kamerou, jo, kolem toho předmětu, pomalu, ale aby to jako teklo, jo, aby to bylo plynulý, jo. Tak to vypadá velice zajímavě. Na tom právě staví ten film, jo, že mění ty vaše pohledy, jo. Že mění ty vaše pohledy, jakoby, jo. A na to ty filmaři musí vždycky stavit hrozně moc složitý zařízení a jich na tom 500, jo, zaměstnanejch, aby vytvořili nějakou takovou pohybovou, plynulou iluzi, jo. A vy to můžete dělat sami, jo. Když budete šikovní a budete mít nápady, jo, tak to je dneska k té estetické výchově. My máme dneska, budete, já jsem váš stínový učitel, máme krásný o zvířátkách, že jo, vám pořád natáčím, to bude přírodopis a o rostlinách, jo. Pak máme o různých místech na světě, že jo, jezera, řeky, hory, větry, pasáty, jo. Tak to bude zeměpis, jo. A pak máme o krásných věcech, jo. Tak to bude jako výtvarná výchova, jo. Protože já takhle musím se podílet na té výuce mládeže, aby nám zcela neupadla, jo, do toho normálního rychlého školství a taky, abych svoji dcerku Johanku naučil všechno to, co jsem jí chtěl předat, když jsem se domníval, že bude žít po mém boku a se mnou teda cestovat, jo. Tak jo, tak zatím ahoj.